Kubo, druhá výhra v přípravě se zrodila znovu v prodloužení, ve kterém jste s Romanem Chloubou ujeli dva na nikoho. Jak jsi viděl tu situaci? No, tam jsme si nějak přebírali hráče, jak se mi píchl půlk a vlastně od půlky hřiště jsme jeli dva na nikoho, no, s Romanem. Jak moc jsi uvažoval nad tím, že by si vzal zakončení na sebe, protože přece jenom zkušenější hráči říkají, že vymýšlet v situaci dva na nikoho při hrávky se úplně nevyplácí. Nad tím jsem úplně nepřemýšlel. První chvíli jsem viděl, jakoby, že Roman jede se mnou, protože jsem hnedka zařval, tak jsem počkal, jakoby, než si tam správně najede, dal jsem mu to, vyměnili jsme si to a padnul gol z toho. Co ta jeho zpětná přihrávka? Čekal jsi, že přijde, nebo jsi si myslel, že bude Roman zakončovat sám? Jo, jelikož Roman je koumák, tak jsem věděl, že mi to vrátí. Jak těžké bylo to samotné zakončení toho vítězného gólu? Tak nevím, jestli to bylo jako, že úplně hodně moc těžký, ale Roman mi to dal jako výborně, golman už vlastně asi tam nechal jenom beton, tak stačilo přestřelit beton a byl tam. Jaký byl zápas s Plzní, vzhledem k tomu, že jste přijeli v takové kombinované sestavě? Určitě ten zápas byl těžký, ale myslím, že jsme dobře začali první třetinu, ve druhé už to bylo trošku horší, ale třetí třetinu jsme zase začali hrát to, co jsme si řekli a jsme rádi, že jsme vyhráli. Hodně jste si pomohli těmi přesilovkovými goly, předpokládám, že pro takhle mladý manšaft to byla docela velká vzpruha. Jo, určitě, no, tak sice jsme si takhle řekli jenom rychle před zápasem v kabině, co budeme hrát, ale jsme rádi, že to vyšlo. Z hlediště to vypadalo, že po těch dvou golech Plzeň ještě trošku přitlačila na důrazu. Jak jste to cítili vy na ledě? Byl ten zápas důrazný hned od začátku, nebo přece jenom ty dva góly to trošku změnili? Myslím si, že ty dva góly to určitě změnili, začali být aktivnější, rychlejší, více sráželi a dostali se vlastně tím do hry. I ty si tam měl jednu takovou drobnější výměnu názoru, která nebyla až taková jako u Petra Koblasy, který se vlastně popral. O co šlo? Hrozilo, že nebo? Hrozilo. Vypadalo to, že z toho bude bitka, nebo ne? Ne, jenom jsme se dohráli, něco jsme si řekli, ale na bitku to nevypadalo. A vzhledem tomu, že mančaft čekají další dva zápasy tento týden, jak to bude třeba konkrétně s tebou v těch následujících dnech? Úplně nevím, trenéři říkali, že sám jenom vrátit zpátky do Kadaně a kdyby něco, tak nám dají vědět na čtvrtční trénink. A ty jsi si připsal gól a asistenci, jak moc si myslíš, že jsi si třeba řekl o základní sestavu pro začátek extraligy v Chomutově? To nevím, jak moc jsem si o to řekl, to nechám na trenérech. Určitě jsem rád, že to tam spadlo. Byla pro tebe výhoda, že jsi nastupoval v jedné formaci s kluky, které dobře znáš z Kadaně, ať už je to Roman Chlouba nebo Martin Števíček? Jo, myslím si, že jo. Myslím, že spolu hrajeme i v Kadani. Minulý rok jsme spolu hráli, takže tak nějak víme, co od sebe čekat. Takže velká výhoda a možná i to hrálo roli při tom zakončení v prodloužení? Určitě.